Teď jsi říkala, že jsi to dala na půl pátý. Neď jo, kolik je? Půl šestý. Oh. No, tak. Je. To je dobrý, ona stejně neslyší. Tak ahoj a zase se ozvi. No prosím, tady jste. Neřekli jsme si, že když dostanete krátkou dovolenou do šesti, že budete včas na nástupu. Vždyť já budu soudruhu, kapitáne. To jsem zvědav jak. Je za minutu sedm. Kouba! Roto! Pozor! Roto! Bravo! Leď! Soudruhu, kapitáne. Výkonný praporčík Janda. Rota nastoupila na váš rozkaz. Děkuju. Nazdar, soudruzi! Zdar, soudruhu, kapitáne! Velte po! Po! Svobodní Kouba! Zde! Vystupte. Roto, na povel podpraporčíka Jandy. Do zaměstnání, odchod! Roto, na můj povel! Roto, pozor! Bravo, bok! Poslyšte, Kouba, já už toho začínám mít opravdu dost. To, že jste jako průzkumák jednička, neznamená, že vám všechno prominu. Rozumíte mi? Teď si vezmete od poručíka Landy papíry a pojedete na PZH pro slepice. Provedu, soudruhu, kapitáne. Dovolte mi odejít. Můžete odejít. Tak jděte, člověče. Co jste tam tak dlouho dělali? Kdybych vás poslal do JZD, tak chápu, že vás tam nějaká dojčka zatáhla do chlíva. Ale ve vojenském hospodářství. A kde máte ty ostatní? Co? No ty jsme rozdali ostatním skupinám. Jak jste přikázal, soudru kapitáne, když on s nima problém. Do lesa se jim nechce, jestli se bojí nebo co? Bojová slepice se nesmí bát ničeho. Dejte jí patřičnej rozkaz a uvidíte. Provedu. A kde máte samopál? Tady. Slepice! Směr les! Ča! Ča! Zatraceně. Kde je ten Milan s tím obědem? Součástí dnešního výcviku v neznámém terénu
je malé zpestření, které mě ráno napadlo. Proč mě to napadlo? Odpovím si sám. Ne, vždycky se budete moci v bojové situaci spoléhat na kuchyni. V týlu nepřítele se budete muset umět spoléhnout hlavně sami na sebe. Přesněji řečeno. Obstarat si jídlo z místních zdrojů. Představte si, že jste dva dny vůbec nic nejedli. U mě půjde. Já bych zblajznul třeba ježka. Neříkej, Jirza. To bych do tebe nikdy neřekl. Nicméně, abyste to měli jednodušší, vysadil Kouba v prostoru vaší skupiny 6 slepic. Sodru kapitáne Vojntruneček, dovolte mi dotaz. Prosím. Co z toho? Slepice má zobák, 2 křídla, 2 nohy. Trunečku, a co má ještě slepice? Maso, soudruhu kapitáne. Šlapetka. Zde. Tekeli. Tu. Jirza. Zde. Dostál. Zde. Truneček už všechno řekl, tak nevím, na co tu čekáte. A máte to lehčí než ty posledně. Těm jsme přivezli králíky. Pojď, slepičko, pojď, neboj se ničeho. Tata, vkruto! Kde? Kdo nás chytá? Samotnej prápora. Major Ducha. No. Ten je dobrý. To je smůla. Kdo projde, dostane opušťák. Ale já jsem nic neřekl. Já jsem nic neslyšel. Dolétal jste, Kouba. Já nevím, Kouba, kdy vy přijdete k rozumu. Snad vás ten půst, kterého se vám nyní dostalo, poučí o tom, že ne vždy každá iniciativa je pravá a žádaná. Ano. Jen se smějte, na mě to neplatí. Já nejsem ženská. Ze mě totiž hned tak neuděláte vola. Z vás se vola, soudruhu kapitáne? No to přece ani nejde. No a pokud jde o ženský, říkají se teď... Mlčte, Kouba! Ženský! Ženský jsou skvělá věc! Ano. Mají 2 nohy, hlavu plnou pitomých nápadů a různý jiný ústroj, který má zblbnout každého normálního chlapa. Ale na vojnu ženský nepatří. A to vám říkám hlavně proto, protože vy jste notorický holkář! Ale já vám to z hlavy vytluču. Na to vemte jed. Já se postarám o to, aby z vás byl v první řadě prvotřídní voják. Pokračujte. Volali z kasáren. Major Prucha se vsadil, že nikdo z naší roty neprojde. Ten si nějak věří. Půjdu taky. Když chceš, proč ne? Nemusím vám připomínat, že všechny složky postupují v nejtěsnější kooperaci. Je nutno zajistit plynulost dopravy a funkci služeb. Místní národní výbory jsou informovány. Má někdo nějaký dotaz? Nasledat! Jak
jste si již všimli, neodebral vám svobodník Kouba výzbroj a výstroj zbytečně. Mám pro vás totiž další příjemnou zprávu. Kasárna jsou před námi zhruba 30 km směr severo-severovýchod. Čekám vás tam do 20.00. Proto pozor! Nazdar, soudruzi! Nazdar, soudruhu, kapitáne! Zbytek vám povím pod praporčík Janda. Provedu. Pani Veselá, nezlobte se, ale tu kozu vám dneska hledat nebudeme. Sama vidíte, jaký je tady mumraj. No a co vy s tím krupovitím? No mám rozbitou střechu. No a máte to sepsaný? Všecko mám sepsaný. No tak si dojděte na Národní výbor. Jo, na Národní výbor. No, skočte si tam a my jdeme. Rozchod! Soudruhu majore, kapitán Tuma. No, posaďte se.
konec. Mizera si z nás šouků dělat nebude. Znovu prohledat terén. Ale tohle není jen tak. Máme další popis. Podsaditý, 170 cm, tmavé krátké vlasy, hnědá koskovaná košile. Aha. Vaše průkazy, prosím. Co blázníš, Josef? Hele, přijdeš večer na Maria. Tak, Lárenci, nestěžujte to Josefovi. Průkazky a k tomu povolenky do VVP. Zase honíte paragány? I s váma vymeto. Vy byste radši chytali zloděje. Slušnej, to hlásit nebudeme. Vespina motel.
vojáci. Takže Jirza. Nechtěl dolů, nechtěl, ale musel. A pral se. Někoho zmrzačil. Vy jste slíbil tomu, kdo projde opušťák? Já. Halo, pane! Halo! Co je? Můžete nám pomoct? Co se děje? My jsme tam chytali ryby. Musel tam někde být střep. Jaký střep? Kde to je? Tam, pojďte rychle. Šup, naskočte! Rychle! Nemám jet s váma. Ne, to je v pořádku, my vám dáme vidět, paní. Řekněte si, co chcete. Já vám to nikdy nezapomenu. Já vůbec nevím, jak se vám mám odvděčit. Nějakou košili nemáte? Košili? Vy chcete košili? Ano. Tak jo. Já vám dám, jakou chcete. Tak mladej, pojď se s váma napít. Já totiž... Prosím vás, nevíte někdo, kolik je hodin? Já jsem si totiž rozbil hodinky. Muž vám dá svoje. Já jsem mu volala, hned přijede. Tamhle je! Zachránil nám Pavlíka! Dám svoji košili! A potřebuje hodinky! Já jsem se chtěl ty hodinky. Člověče, Franta, takovej skromnej kluk. Už dostal si volutek. Chtěl přece košili. Výborně. Končím. Tak máme dalšího. To je ten, co ujel hlídce vozem. Vy už znáte jméno. Že si to s ním vyřídil. A co dělá? Tahá z policajtů cigary. A oni? Oni mu slibujou celou dvacítku, když sleze. Oje! Nechytá! To jsi musel tak blbnout, člověče. No a pak tu máme krádež auta. Skříňová masna. Tak tohle nemohl být nikdo z mých kluků. Jednak měli za úkol vystačit s veřejnými dopravními prostředky. Jednak je to pitomost. Protože to by mohlo napadnout jen vola.
Prosím vás, jdete na Hrádek? Tak to prosím nejedu. Ale vemete mě sebou, že jo? Aspoň kousek, prosím vás. Já už tady čekám takovou dobu. Abyste se pokusil zdrhnout, tak kolaborujete. Potečka pouhá pro rodinu. Jestli chceš, my tě sem taky donesem. Pojďte přes Lipovec. Uděláte jí radost. Komu? No koho tam máte? Lenku Baumanovou, Zdenku Šáreckou, Evu Rosíkovou. Vlastně ne, ta už někoho má. No tak to může být jedině Ivana Janku. Je to Ivana Janku, že jo? Vpravo se jede na Lipovec. Vy mě tam opravdu nesvezete? Promiňte, ale já hrozně spěchám. Tak pojď, pojď. No my víme, že je to tvoje. Ty se jmenuješ Štefan Tekeli, viď? No co ty na to? Alexan, tak slyšíš? Ulej se! Počkaj! Tak má rozum. Končím. No. Tak Štefan Tekeli. No vida, vida. Tak z těch, na které jste sázel, zbývají už jenom tři. Už ho chytli. Ještě ne, ale moc už nezbývá. Mohu vidět podrobnosti? Ale jo! Plavě do Černého moře. No, my čekáme na hasiče, až přivezou. Já jsem hned viděla, že vy mě tam dovezete. Ale já nepojedu po silnici. Já to vemu zkratkou lesem. Lesem? Určitě? Tak vidíte. Radši se mnou nejezděte. Ale děte. Vy si ke mně přece nic nedovolíte. Že ne? Vidíte? Větrník ze šihačkou zůstává. Haló? Je tady nějaký voják nebo co? Rozumím, konec.
se nedivila, kdyby začalo zlobit zapalování. Ale vy byste to řekl přímo, kdybyste mě chtěl, že? Je. Kdo ze zaměstnanců spatří na svém pracovišti člověka ve vojenské uniformě, nechť o tom podá zprávu závodní stráži, neboť je podezření, že dotyčný je voják. Já už vím, kdo jste. Jste jeden z těch vojáků, co je tady všude hledají. Já? Jste na to, prosím vás, přišla. Tak? To není moje. Já vám klidně můžu ukázat doklady. Jo. Ježiši Kriste, co to děláš? Tady je krásně. Že? Necháte se honit jako zajíc. Máš být rád, že můžeš být venku s kasárem. Pojď. Na Evu Rosikovou se vykašli. Já ti víc neřeknu, já nechci pomlouvat. Já bych docela rád, ale já hrozně spěchám. Promiňte. Haló, haló, prosím vás. Haló, prosím vás. Můžete mě ukázat svůj občanský průkaz? No, bo, bo. Co? Evu Rosikovou, vaši vnučku. Jste Lojza? Ne, já jsem... Petr, jak vám mám dát ten ruksak, jo? Ne, já jsem Milan. Hele, holce jsem to řekla už taky, já vám to řeknu taky. Když ona nemá rozum, tak ho máte mít vy, jo? Holce je sotva 19, píše si s vojákem, no dobře, ale rajtovat spolu, mě nic, tobě nic, 14 dnů, Bůh ví, kde až tě podstane, pojď! Já jsem s ní nerajtoval. Já jsem Milan. Hele, mladej, tady si vem ten ruksak a padej, jo? Když to není na ženění, tak neblázni holce hlavu. Thank you.
Všechna čest. Tenhle došel daleko. Ale do kasáren už nedojde. Děkuju. Vůbec ti vaši hoši jsou plní romantismu. Jeden si to splete s kovbojkou, druhý po sobě nechává šlapat čuníky, a třetí plave do Černého moře. A cože on ještě plave? Pořád, pořád. Co se tam třepeš v ty síti? Teď Vánoce jsou ještě daleko, člověče. 30 minut a za nos 30 chlapů, to je slušný, ne? Pravda. Byl by z něj skvělý námořník, nemyslíte? Kaminám. Vlítne je senbákom rovnou do náručí. Spojte se k štábem, sdělím naše souřadnice a řekním, že máme dalšího. Rozumím. Končím. A teď se konečně našel i ten poslední. Kouba? Kde? Utekl silniční kontrole kus před Lipovcem. Kouba, jo? To je přece pitomost. Ty tam musel pátračku předpokládat. Tak vidíš, a už to máš za sebou. Seš rád? No tak? Nemyslíš, že jsem tě neviděl. No tak slyšíš? Sakra. On si naskočil do těch zatáčce a vy ho tak je klidně tady necháte, aby si zaskočil. Co se na tom smíchu slečny? Co kdyby spadl podvlak? Já mám pak nepříjemnosti, co kdyby se mu něco stalo? No to se dělá, naskakovat zatáčce, a tak slyšíš mě, otevři. Tak to řekni, že si Kouba. My už to stejně všechno víme. Tak co, ještě trucuje. Řekněte mu, že už jste volali do kasáren. On mě nevěří. Ale uvěří. Uvěří, protože mu nic jiného nezbude. Soudruhu, poručíku. Slyšel jsi, vole? Mlčí jako ryba. Kouba, pojďte sem. Nechte toho, my víme všechno. Major Průcha vás pozdravuje. Ve soudru desátníku dejte ho k ostatním. Tam už mu spadne hřebínek. Tak co, bude to? Teď vám říkám, že nemám ani halíř. Tak se na něho podívejte. Ale vozit se a skákat do vlaku, to jo. Tak dělej, dělej. Já jsem hrozně spěchal, kdybych měl peníze zaplatit. Zaplatit? Ano. Nevadí, holoupu. Hele, pojď sem, kde jsem trefnej smrt. Hele, víš co? Tak já si tě budu muset zjistit. Dej sem občanku. Občanku, jo? No, občanský průkaz. Já jsem vylez na hory. Ty jsi vylez na hory. Jen tak na lehko. Na lehko, ale tak pojď si lednička, ti ten zadek nenasyne. Tak dělej horolezce, plať, plať. No, tak trochu života do toho umírání. Dělej, dělej. Tak je to vždycky. Doma zadek ve zlatě nechá si průkačku vrtat koleno. Takže zaplatíte. Samozřejmě. A drobný samozřejmě nemáte. Jak jste to poznal? No to jsem teda poznal. Nemáte nárok? Ale... Prosím vás, nemá tady někdo náhodou drobný za pětistovku? Buďte tak laskaví. Počkejte. No co je? Jestli jdete do vrátku, tak já to zaplatím. Ne, mě to zaplatíte, ne jemu. A vy až to rozměníte, tak mi to potom vrátíte. Je. No a nebo nás za to můžete pozvat na džus. Teda, jestli nespěcháte. Já mám času. Tak se podívejme, najednou máš čas, horolezče. Čau, vrtule. Jak jste komplet? To bude mít starý radost. No, musím pro vás jedno. Tady máte kouku. Čau, kečupové. Ale vždyť to není... Se cítěj. Viď, Milane.
se na ně vyprdni, prohráli jsme. Škoda, mohlo to být 50-50. Ať si jdou pěšky, když se nechali pochytat jak slepice. A to takhle lámete každou, jo? Vy tu někoho máte, jo? Mám. Koho? Bráchu. Vy tu pracujete? No. Na poště. Na poště, jo. No to je dobrý. Tak já si k vám někdy přijdu zatelefonovat, jo? Milane? Je. No to snad není pravda. Co tady děláš? To už je doba, co jsme se neviděli, viď? Člověče, já pomalu stříhám metr. Kamaráde, ty tady blbneme kvůli nějakému klukovi pod průzkumáku. Představ mě, slečna. To je Franc. Franta. Dobrý den. Dobrý den. My jsme spolu seděli v jedné lavici. No, my tady s Koubou i k odvodu šli společně. Pojď sem, člověče. Ty bys taky měl být na vojně. Ještě jsi říkal, že jdeš někam k paragánu. No tak my už radši půjdeme. Ne? No, vidíš. Tak já vás doprovodím. No, ale když ses nedostal na výšku, tak přece musíš být na vojně, ne? No, já jsem podával odvolání, víš? A to si nastupoval až v říjnu, to je trošku divný, nezdá se ti. No je, no. Já ti to vysvětlím, jo? Jestli mu zdrhne s mundurem, a to připíšou Milanovi k náhradě. Hele! Nejdřív to vysleď! A pak si říkám, kam chceš! Ta sketa! Že s tím udělali zeď a mě by teď nechal zhebnout v tom smradu! Co? Ten barakán, co hledáme, ty vole, nějaký kouba! Cože? Jaký ženský? Na jakým záchodě? Podívejte se, koubu chytli před hodinou kus vody, povce, ano? Udělejte si tam pořádek a nemotejte mi hlavu, ano? Svoci, házi a bordeláři, konec! Copak? Něco nového? Jsou to svoci, lháři a bordeláři, už jsem řekl. Vy jste úplný magoři. Dám vám prachy, když mě pustíte! No ne, ty jsi jako obrázek. No, já jsem ty hadry normálně našel. Teď si nepůjdu nahej. Ale půjdeš. Ty děláš do zlata? Ale občanku nemáš, co? Tohle jsou kasárna, a ne Himaláje! To blbneš! Vždyť je to Kouba! No, a je to. Soudruh kapitáne Svobodní Kouba! Kouba! Kouba? Když vstoupím do místnosti a jsou tam dvě hodnosti, z níž jedna je vyšší, uděláme. Co? Soudruhu majore, Svobodní Kouba, hlásím splnění rozkazu. Kouba, dejte si pohov. Jestli seš čistej, to oni ti dají SMBáci něco na sebe. No a když ne, tak taky. Nalepte se na mě. Říkal jsem zrychlený přesun a vy se vezete. Vystupovat, vystupovat.
Soudruhu kapitáne, my jsme se přesunuli, ale pak se to nějak zamotalo a teď se vezeme. Oni zadrželi dlouho hledaného recidivistu, takže mám rozkaz od soudruha náčelníka je na útvar za odměnu odvést. Kde je šlapetka? Soudruhu kapitáne, voní šlapetka! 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 Tyk, vy smrdíte jak stará. Soudruzi se mnou odmítli jet v jednom autě, tak mě jedna soudružka postříkala intisprejem. No tak co, chlapci, pojďte, pojďte. A otevřete všechny okna a šlapetka co nejdál ode mě. Soudru kapitáne! Svobodní kouba! Vystupte! Hlaste se, uvelitele roty! Proveru! Nedal jsem toho! Proto pozorujeme! No. Posaďte se. Co pak to s tou Aví? To je v pořádku. Našli jsme ji přesně tam, jak udal do telefonu. To není problém. Problém je v tom mase, co v ní bylo. Proto jsme také byli rádi, že se našla v tom autě průkazka té stopařky. Jaký stopařky, Kouba? Ale to byla jenom taková epizoda. Epizoda? Při plnění bojového úkolu, jo? Ale já jsem jí prosím vyhazoval. Ale ona si pak v lese lehla do trávy. A já jsem jel dál. Pro nás je důležité, že řidič udává, že v tom autě mělo být v té době ještě 176 kg masa. Ale k čemu by mě bylo maso? To už by bylo jednodušší nechat si ty peníze. Jaké peníze? Těch 6 000. Jakých 6 000? No, co jsem našel v té řeznické košili. Když jsem je poslal, nezůstala mi ani koruna. Ta slečna z pošty za mě dokonce musela zaplatit lístek, když jsem ji pak pozval do kina. Z pošty, jo. Tak vy jste byl včera v kině. A dávali něco s Travoltou. Tak vy jste tam byl taky. Tak vidíte, že nekecám, soudruhu kapitáne. Zdá se, že nekecáte. Tady o žádných penězích nic není. No přece, když přijdu o 6 000, tak to ohlásím, ne? Jo, leda, že by... No, leda, že by to maso někde prodal na černo. Zastaví, stop! Vlevo, v bok! Rozchod! Tak to máme tu v Lipovci s Luchou babičkou a Králíkama. Ano. Sestřička z nemocnice. Ano. A teď k tomu přibyla... Na co jí dlužíte nějaký ty peníze. Ano? Ano. A to jste všechno stihnul za jediný týden, ano? Ta úřednice z pošty si vám taky sama lehla do trávy. Kde pak? Ta hned po kyně běžela domů. Soudruhu kapitáne. Prej má bráchu hroznýho vola. Přijde na to, Kouba. Ale jedno je jistý. Vy se z těch ženských dočista zblázníte. Ale já vám radím dobře, nechte je na pokoji. A dejte si vpravo v bok, když s váma mluvím. Děti já vlastně dohromady žádnou nemám. Každá mě nechá. A vy se jim děbíte? Kdepak? Já být ženská a potkat sám sebe, tak se lituju, že jsem se vůbec narodil. A poslal bych se z fleku k vodě. Vy nejste normální chlap, ale vy na svou mánii škaredě doplatíte. A moc škaredě. Jděte, člověče. No tak, pak si vyfasoval. Opušťák nebo malé? Začíná být divné, asi moje roleze na mozek. Teda ten, až se ožení, tak tu jeho ženu bych rád viděl. A děti budou skládat pyžama do komínku. Já bejde ženská, tak ho zatluču těmahle rukama rovnou do země. Ale jako klad není špatný. U něj člověk netví, na čem je. Můžete mi vysvětlit, proč jste o tom nikomu nic neřekl? Ono to bylo kapku z trasy. Jo, 25 kilometrů. Co jste tam, prosím vás, hledal? Zase nějakou ženskou, co? Když jsem byl zavřenej v mrazáku, tak co jsem měl dělat? Dostanete pochvalu! No kvůli ženským ne, ale kvůli tomu klukovi! Tak si to, prosím vás, nepokažte! Co je platný, že jste dobrý! Když potom kvůli ženským lítáte z pruseru do pruseru. Provedu, soudruhu kapitáne. Já už se na ženskou ani nepodívám. To vám slibuju. Však já si prověřím, jestli to myslíte vážně. Kouba, jdi do mašiny.
17.00. Dobrý odpoledne, paní Janečková. Hájovna před náma. Určuju orientační bod číslo 1. Obejdeme ji vpravo a dole u potoka počkáme na tmu. Pánové, vsaďte si, že jsou tady pstruzy. Prdlaj z pstruzy. Vezmeme to zkratkou, já vám řeknu, kudy pojedete. Teď bych z fleku zapomněl na svoji paní mámu. A bral bych obě dvě. Věče ta větší je kus. Teď by bodlo pivo. Bohovsky se mi páče ta menší. Aj, boha Mario, jako čučorětka. Co na to náš expert? Ne. Co já? Zbláznili jste se. Okamžitě vylezte z vody a ke mně. Proč z toho kouká prokurátor? Boha mojo! Zaduste ten voj, nejste tu na vejletě. Typicky čerstvě povýšenej. Chce být ve 30. major. Jo, on honí pecky a my to odnášíme. A mějte oči na stovkách. A kdyby něco, tak hned bojovej poplach. Večer tady lítali helikoptéry. Co vy na to, Kořínek? No tak tu lítali, no a co? Když okolo lítají helikoptéry, tak to znamená, že se po lese podloukají paragáni. Jednak se umějí bezvadně rvát a jednak berou zajatce. Oni mají za to opušťák a vy budete mít průšvih, Kořínek. Jednak zkusí přijít, dostane takovou ránu, že se vrátí s botama od sněhu a s banánem v ruce. Jenom pozor! Pravo v bok! Šestka se ještě nehlásila. Třeba mají poruchu. Šestce je koupa, je to tak. Jo. Podle času už by měli být na místě. Tak to bychom měli. Vracíme se. Přepočítej to ještě jednou. Co bych měl počítat? 4 tanky a 10 BVPček.
Jsou nějak dlouho ticho. Provětrej je. Jsou chlapy, který se bez ženský neobejdou. A pak vznikají tragédie. Já říkám, správný chlap si musí umět poradit v každý situaci. Samozřejmě. Rodina, děti, výchova. Člověk je přece to... tvor společenský, ne? Ale pokud je o ženskou... My jsme ze Segru zůstali sami, když nám bylo 6. A když na ní přišla puberta. Dej mi pokoj, člověk. Co je s tou radiostanicí? Potřebujeme podat hlášení. Robím, co možem, Boha Máriu. Já jich počujem, oni ani je. Asi je v tom bazmeku furt voda. To mi neříkej, Ježíši Kriste, to mi neříkej. Máš řvát? A nebudeš řvát? Truneček, tak ho rozváž. Šlapetka, ty se s ním rozděl o konzervu. Tak on mi kousne do prstů a já se s ním mám dělit o konzervu, jo? Miláne, dojdi pro vodu. Ale... Hájenka by měla být tadyhle vlevo takových 300 metrů. Jirza, oheň dohořívá. To jste vy. To jsem se vás lekla. S Vlastou je zle. Pomůžete nám? Jak? A s čím? Vyvrkla se noho. Pojďte se podívat. Já tady... z vodu... nemám čas. Spěchám! Ne, vážně, přijdete. Sru kapitána Šiska se mi ozval, ale já nepočujem, co mi to vraví. Mají v háji radiostanici. Víc jsem to říkal. Tu šestka. Najprv jste nemohli počuť. Radiostanica nepremávala. Tady Spartakus, volám šestku. První část zprávy jsem rozuměl, zbytek porucha. Předpokládám, že mě slyšíte. Zpráva zachycena po získán zajatec. Hlídka beze ztrát. Ještě Jožovi řekni, že tam byly dvě nahý kočky, že ti kvůli nim upadla taky snad do vody. Ať to je tuma. Slyším vás velmi dobře, šestko. Konec! Je. Tak ještě tohle. To je tím, že je dneska pátek a 13. Tak já tam dojdu ještě jednou. No to snad ne. Dvě nají kočky ve splavu. Sakra! Co tady děláte? My sem totiž chodíme na houby. Tady je nikdo nezbírá. No. Pod splavem, jo? Na houby se přece chodí časně ráno. A za svítání. Zatracený kotník. Nekoukneš se na něj. Docela rád, ale... Bejš. To bude asi nad kolenem. Možná, že to bude šlacha. Ne, to bude asi v kotníku. Au, au, ono mi tam něco ruplo. Nás to tak ale kapitán učil, v kasárnách. Nedával si pozor. To chce odstan. Každý lékárničce odstan. Tak dobře, tak já pro něj dojdu. Nic. Co se v tom hrabeš? Mám běhavku. Já kvůli tomu telefonu nemůžu pořád usnout.
Vem si uhlí. A tady taky bez tebe. Proč je tři? Si můžete přestat s tím kecáním. A pořádně to zapij vodou. Jsou moresy teda. Řekl jsem zapít vodou. Co? Tak si vemte to za mě někdo. No tak bude to. Kde je Šány? Já vím. Šel někam po sebe. Co to děláš? Nenakážu jo! Tady jsou! V ruku! Tady jsou! Je kluci! Co mu to děláte? Honzo, nezlob se, já mám tu běhovku. Nepůjdeš nikam, balíme, odcházíme. Roto, pozor! Rozchod! Kouření povoleno. Už je to dobrý. Co? No jo, jo. Kluci, řekl by někdo z vás jedním dechem tak dlouhou větu? No, teď na to studoval a proto ho udělali kapitánem, ne? Slopetka, tebe jak někdo pochválí, tak nedolejzáš. Byť starý pochválil celou šestku. Co druhý kapitáne, co bude dál? Můžu to vědět. No, v noci jste zjistili tankový prapor, nějaké PVO prostředky, vrtulníkové letiště a další cíle. Teď na to půjdou motostřelci, tanky a letectvo. A bude se střílet? To určitě. Na něco cvičnejma, na něco ostrejma. Klid, Kouba. To my už tady dávno nebudeme. Soudruhu kapitáne, když oni jsou v cílovém prostoru dvě civilní osoby. Cože? Jaký civilní osoby? No, takový dvě holky. Na mou duši. Ty dvě, co se tam koupaly. Ta jedna má něco s kotníkem. Já jsem jí ho tam osobně v noci, totiž v té hájovně. A nám tvrdil, že má běhavku. Uvědomujete si, co jste způsobil? Ty holky jsou v nebezpečí života. Kde jsou? V hájovně. Já jsem jim říkal, aby nikam nechodili, že jsme tady, protože... První skupina vlevo, druhá třetí vpravo, čtvrtá pátá skupina. Určitě tady byli! Holky! Ale opravdu! Nedá se nic dělat! Pojďte ven! No tak! Sudru kapitáne, tady! Tady měli svíčky! A tady ležela ta s tím kotníkem, no! Ta druhá, doufám, seděla, že? No, seděla i běhala! Sudru kapitáne! Piloti se ozvali. Já vím, piloti. Odletaš za hodinu. Běžte se umej. Kdo má chuť, může si zakouřit. Ještě něco, Kouba? Děvčata!
úsilí celé roty bylo poznamenáno dobrodružstvím svobodníka Kouby. Proto jej za hrubé porušení zásad bojové činnosti trestám 3 dny vězení. Vzhledem k předchozímu výtečnému plnění úkolů odkládám tento trest na zkušební dobu 1 měsíce. A nežádejte ten měsíc ode mě žádnou vycházku. Ženský vás ničí a vy se musíte psychicky sebrat. Chtěl jste k tomu něco dodat, Kouba? Že tam máš nějaký zkaz. No, to zas bude nějaká ženská. Ne, fakt, dneska je to pravda. A prej ti tam nechala nějaký líbez brief. Víte, Roháje, já vám tady nebudu dělat vola. Jdu se vyčurat. Kde máš ten líbez brief? Dík. Byla menší nebo větší? Hele! Radši se ho zeptej, jaký měla kuzi. Takovýhle, no. Řekl bych, tak akorát do ruky. A popiš mu. No, oni byli dvě. Jedna mi dala dopis a ta druhá na ní čekala venku. A vůbec. Stejně ještě nemáš týden vycházky. Hele, Čendo, nestarej se o to. Jestli vycházky má nebo ne a koukej cvrlika, tak byly dvě, ta druhá byla menší nebo větší. Nevíš, kde je tu plavečák? No vím, ale asi bych ti to moc přesně nepopsal. Ale já tam trefím třeba se zavřenýma očima. No fakt? Milane, tak seš můj kámoš, ne? Milane, vždyť ta malá holka, to je moje životní šance. Víš co? Milane, prosím tě. Milane, já ti musím něco říct. Já jsem v té hájovně nebyla náhodou. A ten kotník mi otekl a tu si mě tou nohou škubl. Počkáte na mě venku. Prosím tě, jakým autem? No, bráchovým. Můj brácha je totiž to... No, říkala jsem ti přece, že se jmenuju Tumová. Ne? Kde je Vlasta? Já nevím. Milane! Pryč je tady! Kdo? Její brácha, vole! Kde je? Taky mě špehuješ, jo? Sakra, mám oči! Ptám se tě naposledy, kde je Kouba? Co je ti o tom? Mě nebudeš stavět do latě, mě teda ne. Šlapetka! Co tady šlapete vodu od plasté? Tak za první mou se kterou necháš na pokoji. Je to pro tebe moc hodná holka. A za druhý si promluvíme jinak. Vylezte ven z bazénu, Kouba. Vy jste prošel kontrolou u brány, nebo jste šel přes plot? Přes plot! Dírou v autoparku, co? Jinou dírou. Nestůjte v pozoru a jděte se oblíc. Do kasáren vás bude eskortovat hlídka. Máte to za 7 ostrých s nástupem i hned. Takže zase švindl. A ty ses k tomu propůjčila. Nechte těch řečiček, Kouba. Tohle je slušná holka, ta vám na to neskočí. A jestli se na ní jenom podíváte. Na tuhle tu slečnu se už nepodívám, to vám slibuju. Já ji nechci ani vidět. To bych vám radil. Víš, co seš? Mám ti to říct? Šlapetka, dejte si odchod. Tak já jsem ti šila, vařila, starala se o tebe, ale s tím je teď konec. Za to, co jsem teď udělal, mi jednou poděkuješ. Ty je to největší děvka z uroty. Děkuji ti za upozornění. Vlastičko.
A ty přestaň blbnout a koukej si najít pořádnou ženskou, protože já se vdávám. Vlastičko, ty jsi se zbláznila za tohle? Za Koubu? Nikdy! Já si vezmu prvního chlapa, který vyleze z kasáren. A dneska nevařím. Najdi se, kde chceš. No co koukáš, člověče? Dej si odchod. Tatetka. Co tady ještě děláte? Zase ti poslala dopis. To už je pátý, člověče. Klidně ho zavolat. Jako ty ostatní. Ty vole, dítě, je to hotovej román. Děláš z Holky grafomana. Co když za to nemůže? Může. Pane Tuma! Pane Tuma, to jsem ráda, že vás vidím. Já jsem se vás chtěla na něco zeptat. Je to pravda, že teďka... Promiňte, ucvičíte ty... majoretky. No... Musel jsem zaskočit za kolegu, ale... Promiňte, já spěchám. Ale, pane kapitáne, já jenom, že tadyhle naše Janička, víte, ona se zkoušela taky tam dostat. Ale oni jí řekli, že jich je tam už hodně. A tak já jsem si myslela, že byste jí jako vždycky mohl vzít autem, že... Ty seš úplně blbej. Holka jako lusk, s bytem pár metrů od kasáren. Když tě švára sejme v kasárnách, tak mu to vrátíš přes ségru. Tak si ji vem sám. Když je to taková partie. Teď ona chce tebe. Tak ji přesvědč, ať chce tebe. Vole. Kdy bude večeře? Najed se v hospodě. To mám za to, že jsem se kvůli tobě neoženil. Neoženil jsi se proto, protože tě nechala Božka. Tak toho nech. Božka se vrátí, až to dojde. Jo. Pustí řezníka a vezme si kapitána. Prosím tě, vzpamatuj se, tuhne ti mozek. Tak to je ta moje sestřička, která vždycky říkala, nikomu tě nedám, bráško. Na místa! Hlavně mi neříkej, že mám další dopis. To ne, ale máš jí na bráně. Má smůlu. Pro mě přestala existovat. Dejte mi Vycházkovou knížku. No co je? Čověče, ti vy máte Vycházkou, proč lezete přes plot? No odchod. Zastav se. Otoč se. Miluju tě. Tak končíme, děvčata, a jdeme na to. No jo, jsme to teda vyhráli. Úplně vadnej.
nás napadl s těma jeho vojclama. To teprve kdyby věděl, že zatím to nás tady drezuruje, tak jeho ségra doma. Co? To asi. Já jsem tak šťastná. Už jsem si myslela, že se spolu... Kde to je? Říkám ti, že na stole. Jo. To je na tu svatbu, jo? A nebo jsi to rozmyslel? Ale ne. Je tady. Měl cvičit ty mažoretky. Lasto! Otevři, já vím, že jsi tam. Nemůžu najít klíč. Nehraj si se mnou. Je v zámku video. On se mi zasek. Já už na to nemám nervy. Tenhle ten si tě prostě vezme a hotovo. A co když tě vezmu za slovo? Prosím tě, udělej mi tu radost. V neděli? Čím dřív, tím líp. Tak fajn. A pojď dovnitř a nehraj tady lidem divadlo.